Ahoj, vítám vás u dalšího dílu našeho Simple Let's Play ze hry Minecraft. Dneska to bude poměrně zajímavý díl, takže se hezky posaďte, připravte a vychutnejte si ho. Jako první si tady nazbírám kůži, vyměním to za maso. Tady se podívám, jestli nějakou kůži ještě nám, měl bych tady mít hromadu, o ano. A udělám si s ní zbroj, protože jsem si uvědomil, že nám žádnou zbroj a rozhodl jsem se si udělat nějakou originální zbroj. Jo, tady si to všechno odklikám. Udělám si ještě gatě, teď si vezmu moje žluté barvivo. Ano, jinak tam mám ty rostlinky. Nemám tady ještě nějaké barvivo, myslím, že ještě z lapisu to jde udělat, takže si uděláme nějakou přilbu. Modrá přilba, ne, to nechcem, takže si vezmu modrou přilbu, udělám si k tomu třeba žluté gatě, jo, tak to tu intenzitu nezmění, a udělám si žluté, teda ne gatě, boty, udělám si modré kalhoty a žluté tričko, ok, tak té barvy jsem si udělal opravdu hodně. Tak teď se podíváme, jak to bude vypadat. O, ano, ten skin je tak hnusný, už bych ho měl změnit. Mám tady dva diamanty, potom bych vám chtěl udělat, ukázat, co jsem všechno udělal v off-screenu. Mám 32. level, ale to není všechno. Já jsem si udělal jeden krumpač, enchantoval jsem si ho, byl tam enchant 3 unbreaking, 4 efficiency a 1 silk touch. Kopl jsem párkrát a spadl jsem do lávy a umřel. Tady je můj, mé věci, co jsem vytěžil, není to všechno, je to jenom část. Tady mám další oenchantovaný krumpáč a ještě mám ten 30. level, tak já si to tedy vemu a udělám si krumpáč. Tak tady se vezmu dva diamanty, tady mám taky ještě pár diamantů. Já mám poměrně hromadu, jo, těch diamantů, takže se nedivte. Opravdu jsem dost těžil, já jsem totiž chtěl těžit 500 tam, 500 tam, 500 tam, 500 tam, pak jsem toho udělal trochu víc, jakoby do tisíce, nad tisíce myslím, že na žádnou stranu ještě ani nešel. Nenašel jsem žádný nový biom, vždycky jsem se díval, jestli nahoru nejsem. Tak udělám si další krumpáč, ty budu potřebovat nejvíc. Tento už mi dochází a pak mám jenom tento, který je bez unbreakingu. No, tak jsem to kopal a nenašel jsem žádný opuštěný důl, ale pak jsem dělal průzkumné vrty tady k touto oblasti, kde jsem. Jsem se rozhodl to udělat, protože nemám tady moc zmapovaný terén, teda už mám zmapovaný terén, ale neměl jsem. A vyšlo to dost zajímavě. Další věc, já si udělám takovou tabulku, kde si budu psát své projekty, protože mě napadlo tolik projektů a už teďkom z toho půlku jsem určitě zapomněl. Tak, teďkom si to oenchantujem, no já si tam tady, doufám, že tam je silk touch. O ano, silk touch! Konečně, mám rád silk touch a potom by se mi hodil ještě fortune. Tak, skočím tady k dolu, jinak ten strom v příštím díle nebo v popříštím už tady něco vybudujem. Mám naplánovaný výtah, ale bohužel toto je široké jenom 6 bloků. Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest. Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest. A můj výtah má 6 krát 7. Nebo naopak, toto je 7 krát 6. A já ten strom nevím, jestli ho mám rozšířit. Protože jinak bych tady měl ten nejlepší výtah, který je, ale bohužel. No uvidíme. Teprve na to sbírám suroviny. Tady si uklidím ten krumpáč. A jako první si uděláme tu tabuli. Budu k tomu potřebovat fence a dřevo a já bych to nejraději udělal z normálního dřeva, z tohoto oakwoodu. Takže já si tady ještě něco natěžím. Tady mám hnedka vyrostlý stromek, tak si ho hezky pokácím. Myslím, že tolik dřeva nám bude stačit, jelikož ty fence můžu udělat z toho tmavého dark oakwoodu. A na to si vždycky budu psát své projekty, třeba když budu hrát v offscreenu, jelikož mě toho napadlo opravdu hromada. Tak, teď toho je trošku víc. Z toho si udělám tyčky, se všeho si udělám tyčky. A z těch tyček si udělám fence. I když já bych asi pár fencí ještě měl mít. Jo, ještě mám pár fencí. Ano, toto mi bude teďkom stačit. Udělám si to. Jo, kdyby se mi to tak líbilo. Aha. No, tak to bude taky celkem problém. Někde tady bych to chtěl, abych to měl neustále na očích, ale někde tady. Třeba u těch krab bych si to mohl udělat, i když to jsou divné zvuky, ale teď jich tam mě celkem přehršel. Hromada jich tam je. Tak, dám si to tady. Jinak poměrně dlouho nebyl díl, ale no, oni byly ty Vánoce a tak, takže chápete. Teď si to tady udělám, bude to 4×3, takže to bude na 12 informací, nebo na 12 zpráv, což si myslím, že celkem mi stačí. Tak, toto skopnu. Zatím to teda stačí, můžu to kdykoliv rozšířit. Jo, vypadá to jako celkem slušný informační panel. Teďkom si vezmu cedulky. Jo, a ještě další věc, co jsem vždycky chtěl udělat. Vidíte, kdybych si to tam napsal, tak bych na to nezapomněl.
Teďkom si vezmu to dřevo. Jo, dřevo, tolik mi toho asi bude zatím stačit. Nebo počkat, já bych toho měl udělat víc. Jo, já toho udělám víc. Tak, vezmu si to tolik, to vrátím a udělám to ze všeho. Dobrá. A vezmu si ještě další, to tmavé dřevo. Bude mi stačit stack. Takže si vezmu stack toho dřeva a udělám si takto bednu. A do té bedny si dám ty cedulky. Jo, poměrně slušně to vypadá, to potom si můžu ještě někde jinde dát a třeba i jinak nadizajnovat, tady si dám ty cedulky a jakom si je vezmu a začnu si tady popisovat. Takže jako první to bude výtah. Výtah ve stromu. Tak, další to bude, co bych si mohl dát jako další, ano, nether portál. Pokud tam budou nějaké pravopisné chyby, tak to absolutně vůbec neřešte. No a dále to tady budu přidávat s dalšími těmi. Jo, a potom mě ještě napadla jedna věc, která by mohla vypadat celkem slušně. Tady dám třeba políčko, nebo počkat, já to smažu a dám tady k políčko. Jo, to tam ten hnusnej, no to je jedno, bude tady políčko, tady bude třeba takto, to bych si mohl dát třeba tady k podzemí. Vidíte, podzemí, tady mám svoje políčko, tady dám třeba kravičky, to by vypadá prostě zajímavě, prostě jako ty popisky tady, tady mám strom a tak, to bych mohl taky dělat, to se mi celkem líbí. A další věc, kterou bych v tomto díle chtěl udělat, to vám chci ukázat, jak jsem vůbec přišel k těm průzkumným vrtům. S mojí malou sestřičkou jsem hrál, to je vlastně jediný člověk, který hrál na této mapě kromě mě. Jsme jenom dva, kteří hráli na této mapě, takže to je úžasné. A udělali jsme tady tuto věc. Udělal jsem tady takový provizorní most, ten další bude se dřeva, ale toto je jenom, abyste viděli, jak to bude vypadat. A tady bude můj nether portal. Bude takový trošku větší. A už bych opravdu potřeboval jít do toho nedru, ale další věc, z toho budete úplně hotovi. Já jsem z toho úplně totálně šťastný. Já se jdu na to teďkom připravit. Abych byl prostě připravený, aby jsme hnedka mohli průzkoumávat. Už možná trošku tušíte, co jsem našel. Bylo to u těch průzkumných vrtů. Udělal jsem jich tady poměrně fakticky hromadu, tuším, že nějakých 9 a bylo to vždycky až k bedroku. Na nic moc jsem nepřišel. Přišel jsem na jednu velkou jeskyni, ale to je tak všechno. Já si vezmu už i tento krumpáč, ten silk touch ještě nebudu potřebovat, ten se mi bude hodit úplně na jiné věci. Nebo počkat, já bych se vlastně hnedka mohl vzít sebou, budu velmi opatrný. Toto si zatím schovám. Jo, jinak, jo, a další věc, počkat, hnedka mě něco napadlo, tudíž si vezmu cedulku, jo, jinak hraju teďkom na Peaceful, jelikož tady hrála ta moje malá sestra. Já si to hnedka vypnu, až se vyspím, jenom tady něco napíšu a dám tady čkat. A kurňa, co jsem to tam chtěl napsat? Jo, slime farm. Takže slime farmu, další bych chtěl udělat. Co jsem to chtěl udělat? Já jsem něco 100% chtěl udělat, ale už nevím přesně co. Wow, počkat, co to bylo? Kurňa, mě to úplně tak napadlo z ničeho nic, co to tak mohlo být? Bylo to 100% něco v nedru, jo tak, jo, nether portal už tam napsaný, já to tady zatím nechám, zničím to. Doufám, že mi to ještě jednou dneska napadlo, protože já tady mám hromadu věcí, víte, ještě mi to nenapadlo, jdu si teďko mlehnout, dám si pryč ten peaceful, omlouvám se, že jsem ho teda měl, ale to musíte chápat. Moje malá sestra je opravdu malá a já jsem nechtěl, aby mi tady nic udělala, tedy ona jen těžila v podzemí, ale i tak to byl celkem risky tady k samotnou nechávat. Vezmu si dvě dřeva, vezmu si tady k, jo, celý stack klidně, nemám tady nějaké klacky, tak si, jsem si je dal, si vezmu, udělám si meč, to je velmi základní věc, dobrá, vezmu si nějaké jídlo, kterého bych tady měl mít ještě poměrně dostatek. Tady, ano, mám tady celkem dost jídla, už mám 29 jablíček. Tady si dám to dřevo, počkat, vezmu si ten klacík, ten tady strčím a vezmu si uhlí. Jo, ho mám taky poměrně dostatek. Dobrá, tak tedy já si myslím, že jsem dost dobře vybavený. Mám tady ještě někde klacky, jenom jeden, tak já si udělám ještě pár torčí. O ano, 5 torčí, tady a jdeme prozkoumávat. Tak jak jsem dělal ten průzkumný vrt, tak jsem tam teďkom už dělal nějaké schody. Je to tady někde, je to úplně kousilinek, neuvěřitelný kousek.
Teďkom přesně nevím, kde to je, ale vím, že to je někde tady. Že bychom to už nějak prošli. Vím, že to bylo úplně kousilinek, ale už jsem tady celkem dlouho nebyl. Jsem to jenom vykopal a nechal jsem to tak. Kde by to tak mohlo být? To už jsme asi hodně blízko domu. Kdybych našel to místo, kde jsem se vykopal. Jinak ty průzkumné vrty, to se dělá tak, že prostě kopete furt pod sebe. Já měl jsem u sebe jenom krumpač a lopatu, jakoby železnou, takže i kdo spal do lávy, tak je to poměrně jedno. Tak, no tady možná budu trochu bloudit. V tom břízovém lese se to všechno zdá takové stejné. No, OK. A já to asi střihnu, jelikož tady budu asi trošku dále bloudit. Absolutně vůbec nevím, kde jsem to tu mohl dát, ale spíš mě napadá, že to bylo na té druhé straně. Jako, vím, jak to místo vypadalo, ale nemůžu odhadnout, jak daleko to bylo, jelikož já si myslím, že to bylo úplně kousilinek. Možná ještě trošku dále. Tak asi užijeme kouzlo střihu. Střihu, ne střihu. A dobrá tedy. Tak tady to asi budu hledat trošku dále. Mě to tady úplně totálně splývá. Tak, tam je naše hezká mobtrapka. Vím, že teďkom jsme nad tím, ale nevím, kde jsem si tam udělal ten vchod. Že by toto... Jo, tady to je, dobrá. Jdeme dolů. Jinak tady byl ten průzkumný vrt, tady jsem někde narazil. Jo, tak tady ještě ne. Jo, tady jsem si dokonce udělal i schody. Jo, tady je můj pád. Jo, dobrá. A vidíte, jsem v dole. O, ano, našel jsem důl. Skoro vůbec jsem ho neprozkoumával. Jen jsem tu šel, myslím, že jedním směrem a fakticky jenom chvilinku. Mám tady dokonce slepičku a doufám, že najdu ten portál. Spawner na spidery. Jelikož to se mi fakticky hodilo. Já vždycky jen 30. level dám těžením. Není to úplně nejtěžší, myslím, že za 500 bloků dám pevký level. Teda 30. level, ale přece jenom lepší by byla nějaká ta farma. Tak teďko můžu využít můj silk touch. Asi to tu všechno nebudu vytěžovat, ale uhlí se zatím hodí, když já raději uhlí těžím forčnem, abych ho měl hromadu a pak abych se o něj nemusel starat. Další věc, co v tomto díle budu potřebovat udělat, je fakticky ta slime farma, abych mohl trochu pokročit s tím výtahem. Je, a jsme tady. Počkat, já jsem si nevypl ten peaceful, omlouvám se, dáme se hezky normál, jako vždy. Je to tady pěkně osvětleno. Škoda, že nám u sebe vodu, to by mi hezky usnadnilo práci. Pokud si pamatujete, tak tito šmejdi mě zabili v hardcoreu, takže je nemám moc rád. Hezky to tady ještě osvětlím. A super, fakticky jsem rád. Netušil jsem, že to bude takový kousek, mě by zajímalo, jak daleko jsem nad domem. Na to se pak budu muset podívat za chvilku. Jinak tyto stringy se mi budou velice, velice moc hodit, jelikož mám v plánu postavit Enderman farmu, což je velmi důležitá věc, ale teďkom se mi bude hodit toto hlavně. Toto mi dá 30. level tak za 5 minut, což je excelentní. Oproti tomu, co jsem to jakom dělával, tak je to opravdu, opravdu velmi uspokojující. Tady si dám hromadu torči, i když už se tu někde naspawnovali mršky. Nevím kde, ale mám z nich totální strach. Nemám je rád tyto pavouky, vždycky jak vás kousnou, tak to je opravdu bolestivé. Tady je kočička, teda kočička, tam něco jiného než kočka, slepička. Tak, už jdou po mně a už mě kousl šmejd jeden. Tak, tady dáme torčku a ho zabijem toho pavouka hnusného, že by tady byli už dva. Tyjo. Jo, tady nahoře jsou. Oni se jen tak bugnou a pak to tak jenom vypadá. No, stringu bude víc než dostatek. Uvažuji, že bych v offscreenu udělal už tu automatickou farmu, ale to si nejspíš sami postavíme. Teda, sami, jako společně. Společně s váma to postavím. Tak, tady to potorčkuju všechno pořádně. Abyste jak už nenaspawnovali. Doufám, že nahoře nebude nějaká možnost spawnu. Co to tam je? To vypadá taky zajímavě. Wow, ale jsem rád, že jsem to tu opravdu objevil. Wow, konečně nějaká dobrá zpráva. A teďkom se asi vydám na jednu takovou stránku. Vy možná znáte, doufám, že ještě funguje. To byla stránka Slime Chunk Finder. I když já uvažuji, že bych si stáhnul Rains mapku, ale bohužel na tuto verzi Minecraftu myslím, že ještě ani není, takže si ji asi nestáhnu. Tuším, že teď kopu zbytečně hrozně vysoko. Takže v příštím díle si uděláme farmu na pavouky, nebo na pavouky Spider-Man, teda Spider farmu, Spider-Man opravdu ne. Dobrá, já jdu na tu stránku a mrknu se, na jakých souřadnicích by měl být můj první chunk, jelikož
Já jsem hledal, že bych hledal úplně nejvíc, ale nenašel jsem žádnou bažinu a oni se spawnují v bažině. Mohl bych to zkusit, najít nějakou bažinu, mohli bychom si udělat nějaký vylet, ale nevím, jestli to mělo nějaký výsledek. Opravdu mám strach, že bažina bude hodně daleko a víc se mi vyplatí vykopat ten chunk. Tak, já hlavně nechci ztratit tu farmu, jelikož to tady asi bude trošku rozsáhlé. Takže já najdu tu farmu. Oh, nebyl tady pavouk? Ne, není tady pavouk, dobrá. Jinak umřel jsem s tím silktač krumpáčem, jak jsem to říkal, nemohl jsem tomu věřit a nehrál jsem od té doby asi 2 dny Minecraft. Byl jsem z toho fakticky dost zničen. Tak, teďkom. Já bych se měl vykopat někde nahoru, já jim tady udělám takový splávek tímto směrem, jelikož bych měl bydlet někde tímto směrem. A jak to udělat? Abych to zbytečně nekopal takto nahoru a abych to nemusel tak, tak... Jak daleko oni se musí plavit? Oni se musí plavit nějakých 16 bloků, takže to jak to sjedu. No já se vykopu a potom to nějak udělám, takže vykopu se třeba starik, to je tak jedno. Nebo počkat, já se nemůžu jen tak vykopat, já se musím vykopat takto, jak jsem se vykopal předtím, aby mohl jít nahoru i dolů. A mrknu se na ten slime chunk, nebo... Tyjo, mě se fakticky ta bažina moc nechce hledat, jelikož to by bylo opravdu na dost dlouho. Bažinu jen tak najít a vím, jak jsem byl těch 500 bloků, protože já vždycky branchminem kopu těch 500 bloků, nebo vždycky, teďkom jsem takto to kopal, vezmu si normální bloky a vždycky jsem se pak vykopal nahoru a tím jsem šel pořádným směrem domů, abych trošku prozkoumal tu krajinu a žádnou bažinu jsem nenašel, takže no uvidím, podívám se na to, nebo podívám se na to, já ani nevím, jakým směrem bych měl jít. Jelikož já už jsem tady z tohoto světa dost zmatený. Tady jsou jenom břízové lesy, pak jsou tady, a jsem nahoře skoro, nebo já to tady dokopu. Tady jsou jenom břízové lesy, velké lesy, ty jehličnaté, nevím, jak se teďko jim říká, natmavé dřevo, nevím, jak se tomu fakticky říká, a pak tu jsou ty obyčejné a plániny. Tak, toto si pořádně osvětlím, to je vstup do farmy budoucí. Je to opravdu kousilinek, což je fajn. Tam bych mohl udělat něco s podzemím. Jo, z toho podzemí bych to tam mohl nějak spojit. No a teďkom se jdu podívat na ten Slime Chunk Finder online. Dobrá tedy, tak díky stránce chunkbase.com jsem zjistil, kde mám ty chunky a pak jsem si ještě zkontroloval podle minewiki.cz, tuším, že to byla CZ, jsem zjistil, jestli to pořád funguje a mělo by to pořád fungovat. Já si tady odložím své věci a vezmu si hromadu tmavého dřeva na truhly a budu jednoduše těžit. No, já si tady vezmu ještě třeba tento stack. Budu těžit šutr opálený, takže silktačem, abych měl dost toho šutru, abych mohl dělat pistony a třeba i design a tak. Vezmu si ještě, já jsem někde dal ten, to uhlí, jo, uhlí budu potřebovat na osvětlení. Dokonce i teď bych si ho měl trošku udělat, teď mám takový špatný pocit, už se stmívá a já tady jen tak stojím a kraftím, takže půjdu na bok. A to. Doufám, že to teda ještě bude pořád fungovat. Já se ještě... Ne, lehni si. Já se ještě popojedu s tím, abych přesně věděl, kde mám ty souřadnice. Jinak na té stránce se to fakticky pěkně našlo. Hodně se mi to líbí, jen jsem tam zadal svůj seed, který mám tady, kdybyste pořád chtěli. A teďkom tam půjdu. Takže. Je, malý zombíček. Já mám pér rád, oni vypadají roztomile. Omlouvám se. Celkem pšíkání. Tak, z malého zombička nám padlo maso, ale to nepotřebujeme. Tam mám hromadu krav, mám opravdu ještě hromadu. Jo, tam jsem si donesl nové kitky, ty slunečnice. A teďkom tam půjdu, takže je to na 400, je to na 100, 160, takže tam tím směrem. 160 je přesně zde a 160 je tady. A 480, takže tam. Ty bláho, to se bude krýt s naší farmou na ty, na pavouky možná. Tak tento strom obejdu. 480, že jo, 480 přesně. Takže tady. A doufám, že tedy neumřu. No, já raději budu kopat dvojitě. No, já stejně bych měl kopat dvojitě, jelikož budu mít tady nejspíš žebřík, že jo. Tak. Ukopnu to? Asi ne, ještě nám oenchantovanou lopatu. Dobrá tedy. Tak já jdu kopat dvojitě a...
Snad se tam časem dokopu. Jaká je to výška? Celkem dost. Já vůbec nevím, jak vy chcete tam udělat. To se musí, to se tedy spawnuje pod výšku 40, takže už klidně teďkom bych to mohl udělat, ale já to udělám asi ještě, ne, ještě teďkom ne. Já to udělám na výšce tak 20, myslím, že je to celkem vhodný. Tam můžu dokonce najít diamanty, teda tuším, že můžu najít ve výšce 20 diamanty, to je nějak tak, to je myslím, že 0 až 20, nebo 25 dokonce, nějak tak to je. Tady to udělám ve výšce 20, oh, dobrá. Dokonce tady slyším někde slima, hustě. Čekat. Tam někde je slime. Tady. No to je bust. Já to tady vykopu. Tuším, že toto je ta výška. O, ano. Toto je ta správná výška. Musí to být vysoké minimálně 3. Já to udělám vysoké 4. Počkat, jedu blbě, ne? 160 až 192. Jo, takže tady můžu jít. 160 až 192. Takže tady budu kopat. 192. Já to tady k obkopu a pak se zase ozvu. Jsem to nedořekl. Dobrá, tak tedy měl bych to mít. Je to 480 až 496, což jsem v tom tady všude. O, ano. Jo, přesně. A X má být 160 až 192. Což je dobrý. Až na toto, ale tady bude žebřík, takže to je tak jedno, že jo. Ten žebřík bych si tady rovnou mohl udělat a dokonce i pár truhel. Já si tady dám ty truhly. Tady bude nejspíš quick drop, ještě uvidím, jak to udělám. Určitě to tady ještě někdy předělám, ale tak zase slimy já nebudu potřebovat navždy, ale je dobré to mít, je dobré to mít. Tak, já si tady tak provizorně si tady udělám pár truhel. No já si jich můžu udělat klidně víc, že jo. No pět, jo, to je dobrý. Sice to bude jenom 4, o, už nejsou Vánoce, tak už nejsou takové zajímavé ty truhly, tam dám třeba hlínu, to je jedno. Dám to tady, o, tak můžu ještě vyklepat ten krumpáč, když se, už se mi dvakrát rozbil, on se vždycky tak divně vrátí. Ale OK, proč ne. Tady si dám to dřevo, ne, jestli tady dám toto dřevo, to se mi bude ještě hodit. Trošku to tady vykopu, krumpáč se mi zničil, doufám, že už na dobro. Vezmu si tady ten silk touch a teďkom to tady budu těžit. Všechno to tu vytěžím a až to bude, nebo já to udělám asi jen do vešky 3 a pak se rozhodnu, no teďkom to jdu těžit, ne konečně, ale jdu to těžit a snad to celé vykopu. Uvidím, jak se mi bude chtít, asi si k tomu pustím nějaký filmec. Ještě abych vám vysvětlil, co to vůbec dělám, kdybyste nevěděli, co to tu dělám, ještě jsem to pořádně nevysvětlil. Tak kopu slime chunk. Slime chunk je 10% hlíny, nebo 10% půdy, kde od úrovně 40 do úrovně 0, nebo jako tam, kde máte bedrock, by se měli moci spawnovat slimeové. Je to opravdu jenom 10% podle nějakého článku, takže není to moc. A teď mi přišla SMSka, takže mě to úplně vytrhlo z míry. Jsem si ji přečet. No to je jedno. Prostě těch 10% je místo, kde se můžou spawnovat ti slimeové. Je to na každém světě jinak, takže byste si měli najít, kde to je. Jsou na to různé stránky, jak jsem říkal, ten Chunk Base, nebo ještě to umí Range Minimapka, umí ukázat, kde jsou ty chunky. Je na to opravdu hromada věcí, takže určitě pokud nemáte někde v blízkosti bažinu, tak to, proč říkám tu bažinu, protože v bažině by se měli moci taky spawnovat, tuším, že taky od té úrovně 40, ale teďkon to by nějak poupravili, takže buď snížili ten spawn rate, jakoby rychlost toho spawnování, nebo jenom, nebo to možná jí zakázali, ale tím se jsem jistý. Já vím, že v těch bažinách to fungovalo a nevím, jak to je teďkom od nové verze Minecraftu 1.7.4 nebo kolik to teďko mám. Jo, 1.7.4. Takže tak, nezapomínejte si své farmy důkladně pořádně osvětlovat. Není to tím, že by slimeové potřebovali ke svému spawnování nějak hromadu světla. Nepotřebují právě že žádné světlo, ale to světlo tam máte kvůli jiným nepřátelským mobům, neboli, jak se tomu říká, jsou to ty entity, ne, to nejsou entity, to jsou prostě potvory.
Tako ne, jak to přesně říká, určitě vy to víte, ale já nějak, jsou to ty, no, nepřátelští mobové, neboli něco, tím se jsem teď jist. Tak tady ten slime není, vím, že jsem ho tady před chvilkou slyšel, už tady nejspíš ani vůbec není. No a proto se to osvětluje, aby se vám tady nenaspavnovali kostlivci, zombici a tak. Takže já to jdu vykopat a snad to bude mít nějakou úspěšnost. Vím, že kdysi se mi tady skoro nic nespawnovalo, ale uvidíme, jak se jim bude dařit teďkom. Takže hurá na to, vidíte? Mluvím tady, už mám skoro celou farmu vykopanou. Juhu. Dobrá, tak tedy právě teď jsem to dokopal a napadlo mi, že bychom si tady mohli udělat trošku takové osvětlení. Lepší. Takže já to tady k rozkopu a budu si tady počítat to Bčko nebo BLko, nebo jak se to tady k tomu říká. Oh, jak jsem se netrefil. Kde je to BLko? Já to musím najít. Já jsem to... Počkat, kde to je? Bčko nebo BLko? Nebo kde to je? Vím, že to tady někde je a když je hodnota méně jak 6... Jo, BL. Když je hodnota méně jak 6... Nebo... Ano, méně jak 6, tak je to špatně. A tak je to nějaké divné, tady je to 7 a tady je to, jo, to osvětluje tato torčka, já ji zničím, já tady zničím ty torčky, aby mi to nerušily, protože když máte těch torček hodně u sebe, tak to, oni si myslím, že na to nemůžou spawnovat, ti slimákové, tudíž je nejlepší to mít takto. Takže půjdu a teďkom, tady je BL13, to je myslím, že maximální hodnota, teďkom půjdu a tady je 7 a tady je 6. Počkat, když to dám tady na druhou stranu, tak tady bude 6, 5, jo, tak tady je velký propad. Já to dám na tu 5. A teďkom bych to měl udělat zase to samé. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7. A tady raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Počkat, osvětlí se to dobře. Jo, je to osvětleno parádně. Raději to osvětlíme víc než méně, že jo? Takže to budeme dělat po těch 7. Ale teďkom už se nám tady udělala krásná síť, podle které to můžu osvětlovat. Tudíž, teďkom, toto když se protne s tímto, tak jsem na dobré... Prostě dávám to dobře, vidíte? A bude to i celkem hezky vypadat, když to bude mít nějaký řád. I když i na ty prostředky si musíme dávat pozor, aby to trochu vycházelo, jelikož tam to je zase nějak jinak počítáno, tuším, že je nějak oblok. Takže teďkom tady je kolik? Tady je 6, tady je 6, tady je 6, 6, tady je 4, tudíž bych tady měl přidat torčky, tak já dám jednu tady a jednu třeba tady. Hlavně je, aby mi zůstal všude prostor 3x3, protože tam se potřebuje spawnovat. Tady je 6, tady je kolik? Tady je taky 6 a tady je taky 6, taky 6, jinak to BL je tady, kde teď ukazuju myškou. Je to velmi důležitá věc, no a teď by se mi tady už měli konečně spawnovat slimeové. Jupí, já to tady nechám takto rozbité, železo taky nepotřebuji a půjdeme se tady podívat na takový menší průzkum. Tento díl bude poněkud delší, ale o to vám dá víc. Doufám, že tady nemelu celou dobu blbosti, když by se to nemělo stát. Doufám. Tady si natěžím redstone. Vím, že bych ho mohl tím silktačem mydlit, ale proč silktačem, když tady mám toto. A já taky mám rád 100 ty expy, i když za chvilinkou, že nebudu potřeba, protože budu mít konečně normální farmu a tak blízko domů. Ty jo, já jsem si myslel, že mám blbej seed, že už to v životě nenajdu, protože jsem kvůli tomu prochodil opravdu hromadu bloků a konečně se to povedlo. Tady máme hříbky, tady máme dalšího skeletona, ten mi chyběl. Tak ho zabijeme, dokonce i z druhé strany na nás jde skeleton. Že bychom našli k tomu i skeletonní farmu, což by bylo úplně top, protože bychom měli aspoň šípy. Tak, jo, jinak poučte se, prostě nikdy nekopejte pod sebe. Já už jsem se zase poučil, zase mě to vytrestalo. Takže nikdy nekopejte pod sebe, je to ta nejhorší věc, kterou můžete v Minecraftu udělat. Když máte nějaké low věci a děláte to na schvalte v klidu, ale jinak, hodně špatná věc, tak. Teďkom se nejspíš vrátím, i když přesně ani nevím kde, zabiju toho zombika. Když tady hnedka dalšího slyším, pokud to nebyl ten samý. Co je tady?
Zlato. Zlato teďko nepotřebuji, ho mám poměrně hodně. Až ho budu potřebovat, tak si ho natěžím. Nebo si uděláme pigment farmu, to taky není úplně nejtěžší věc. I když mě teďko napadá, že bych to mohl dát na svoji zeď, že bych to časem mohl udělat. Vidíte, ta zeď se bude opravdu hodně hodit. Pak jsem měl ještě jeden nápad. Udělat si prostě něco na nějaký motiv, třeba postavit si Paříž nebo tak něco. I jednoduše ty nejznámější stavby. Tak, teď jsem ještě nic nespawnul, takže já půjdu nahoru, udělám si tady žebříky. Doufám, že mi to vyjde na hodně žebříku, jo, tady mám hromadu dřeva, tady klidně můžu nechat, to si proměním. Z tohoto si všeho můžu udělat, takže z tohoto si udělám všeho styky a doufám, že mi to vyjde až nahoru. Počkat, vyjde mi to nějak krásně. Tak, 48, jo, to by mělo víc, dobrá tedy. Toto tady můžu klidně všechno odložit, to si pak někdy můžu vzít, ne počkat, toto si vezmu a toto tady můžu nechat, to teď můžu mít k ničemu a vylezu hezky nahoru, takže chvilinku. Dobrá, tak ty žebříky mi vyšly skoro až nahoru, ještě dva bych potřeboval, teď si to tu potřebuju nějak označit, takže já tady třeba to dřevo dám okolo toho, to by mohlo vypadat poměrně i zajímavě. Že tady to hezky odřevuju. O, ano, nádhera, krásný vstup. A jdu ke svému stromečku. Teďkom pořád uvažuji, jak to udělat s tím výtahem. Jestli to tady mám prokopat, nějak zadesignovat, nebo nevím, jelikož ten výtah je super. Já už mám postavený, já vám ho teďkom můžu konec konců ukázat. Si tady dám test word a toto je ten výtah. Teďkom jsem se tak pěkně nadizajnoval, on bude vypadat jinak, ale bude to úplně ten samý princip, jednoduše tady zmáčknete tlačítko a to vás tak hezky dopraví nahoru, funguje to na tom principu, že tento mě dá nahoru, já budu na úrovni tohoto, on vyjede, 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 vyjede a pořád takto. Tím zmáčknutím tlačítkem způsobím to, že tam je ten piston, on se vysune, pak tady půjde ten signál půjde pořád tady, jo, tady vyjde. Teďkom se vysune ten nahoru a pořád tak. Ne, počkat, první se vysune tento. Jak můžete vidět, funguje to. Úplně parádně. Je to už starý výtah, ale já se ho pořád pamatuju. Je poměrně lehunky, je tam jenom jeden princip a ten, když pochopíte, tak je to úplně primitivní. No ale bohužel tady ten signál, vždycky ho vedete takto zepředu, zezadu, zepředu, zezadu, zepředu, zezadu. No ale tady k tomu má vlastně 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 bloků. A tady to je přesně 6. Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest. No a bohužel tento blok nejde nijak jinak udělat. Já jsem furt uvažoval, že bych to udělal nějak jinak, ale to bohužel nevím jak. Takže je to dost složité. Teďko mě napadlo, že bych to mohl udělat takto. Já to tady rozbořím. Kdybych tady vedl ten signál, protože já ten signál potřebuji dostat nahoru. Tady bych dal repeater. Tady bych dal blok. Tady bych dal redstone, toto bych zvětšil, fungovalo by to nebo ne? Ne. OK. Oh, a už týkom stavku je celá řada, jo, tady se to zaplo. Jo, jelikož, jo, ten signál, on se zase takto vrátí, protože tento blok je aktivní. Oh, škoda, mohl to být super nápad, teda, mohlo to fajně fungovat. Počkat, nešlo by to ještě třeba. No jelikož já tam potřebuji jeden tik zpoždění, jestli se v tom třeba trochu vyznáte, tak víte, o čem mluvím. Tento blok jednoduše nemůže být aktivní u tohoto redstoneu a tento redstone tady musí být, jelikož to tady je přivedeno ze předu. No prostě tento blok je tady dost podstatný. No to je špatný. Jak bych to mohl teď udělat? Tady to taky nemůžu dát. No je to velmi složité. Nejlepší způsob je opravdu tento, tady si dáte takto piston. Tak to dám redstone a toto se převede takto hezky nahoru. No, nevím, snad to nějak zprovozním ještě mám dost času na uvažování. Pokud jste o něčem věděli, ale opravdu nechci žádný jiný výtah, tento je ten nejjednodušší výtah, opravdu primitivitka. A navíc tam vždycky takto hezky přijdu, zmačknu to, to mi hezky. Oh, já jsem tam nedal asi dobré načasování, jo. To se musí vždycky o jeden tik zpozdit, jinak to nebude fungovat. Protože to bude hodně rychlé. Au. Tak. Že bych tam ještě něco při blbě nastavil. Já myslím, že jsem to všechno udělal dobře.
Občas je problematicky, to je pravda, ale je opravdu jednoduchý. A ten točit je nechci, ten se mi nelíbí. Je takový divný, jak vás to tak posouvá úplně dun, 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 dun. Jinak tam mám vesnici a na svém světě jsem už prochodil tolik bloků a ani jednu vesnici jsem nenašel. Jo, funguje to poměrně v pohodě. Úplně v pohodě se dá vystoupit. Prostě je to superovej vytah. Dolů bych chodil takovým způsobem, který už mám vymyšlený, mohlo by to vypadat i celkem zajímavě. Tak mám to sklo, jelikož. Dívejte se. Mě to nestihne dát nahoru, mě to hnedka vyšoupne. Musel bych si u toho poskočit a to se mi fakticky nechce dělat. Takže tady mám blok, ale to je taková maličkost celkem. Dobrá, tady, tak jdeme do normálního světa a já doufám, že se aspoň jeden slime už naspawnoval. Nebo už. Já tady chvilku poavkuju, budu nad tím. Počkat, já půjdu ještě ke své ceduli. A toto už mám hotovo. Takže slime farmu. Ještě jsem vám něco neřekl. Ten Nether portál má být ve tvaru Stargate. To je na tomto zajímavé. Já teďkom nevím, co bych tady mohl přidat, ale až něco budu vědět o té vesnici. Vesnici, jo. Chtěl bych si udělat nějakou pěknou vesnici. Vůbec nevím, kde bude, ale jenom tady si napíšu vesnice. Vesnice. Tak, a teďkom jdu avkovat. Tak je těch krav opravdu už přehršel. To je takový z toho slovo. Já už ani nevím, odkud to mám. Dobrá, já se jdu na to nad to postavit a budu chvilinku avkovat a uvidíme, jaký to bude mít výsledek. Tuším, že 40 bloků je tak ideál. Tady stoupnu a jdu se podívat na internet na různé zajímavosti. Doufejme, že tam bude krásné překvapení. Dobrá, tak tedy jsem zde. Avkoval jsem dostatečně dlouho, myslím. Tak 10-15 minut, takže si skočíme dolů. Nic tady neslyším, co je špatné. A nic tady není. Oh my god, doufám, že jsem to dobře vykopal. Já asi vezmu... Počkat. Nevím, jestli to slyšíte, ale tak je někde slime. Jo, nemá se kopat pod sebe, já vím, ale... Tady je slimík, malinkatej slimík. A dal nám slimeball, náš první slimeball, sice to není z naší farmy, ale... Máme slimeball, jo, tady je můj branch mine, můžeme se podívat na můj branch mine. Ah, tady jsem kopal branch mine, tak krásné zážitky, jak jsem se tady dostával tou lávou vždycky a říkal jsem si, já kreten, proč nekopu na 11? A to si říkám poměrně často, a teď jsem porušil své pravidlo, neměl jsem kopat pod sebe, omlouvám se. Zradil jsem své hodnoty. Kde jsem? Jo, tady. No, tak doufám, že se i u mě něco spawne. Možná jsem byl hrozně moc blízko, nebo naopak hrozně moc daleko. Nevím, je to po mně složité s tou farmou. Dobrá, tedy, tak já vylezu nahoru. Mám jeden slimeball, farma nejspíš bude fungovat. Když jsem našel teďkom slimeball, sice to nebylo v ní, ale OK. Půjdu někde pryč a zase se tady někdy stavím. Snad už tam něco bude. Teďkom si půjdu lehnout. V tomto díle jsme to udělali opravdu hodně. Mám strach, že bude hrozitánsky dlouhej. Opravdu mám z toho strach, jelikož jsem to řekl, wow, opravdu hrozně moc. Plány do budoucna, doufám, že v příštím díle nám ta farma vejde. Ještě potřebuju jeden slimeball a farma bude fungovat. A jelikož já potřebuji ty dva pistony, které budou zabíjet ty pavouky. Nebo tam by vlastně možná i stačil jeden. Uvidíme, jak to vyjde. Já se teď jdu podívat, kolik je natočeno, abych vás třeba o nic neošulil, když už mi je tak dobře. A počkat. Jo, tak tedy tento díl je extra dlouhý. A to je dobrý. Myslím, že má nějakých 40 minut, nebo nějak tak. Není to přesně. Nedělal jsem se na to úplně přesně, je to úplně wow. Celkem dost. Oh, tady mám dokonce pistony. A no takže v příštím díle se máte těšit, teda se můžete těšit na tu farmu, pokud nezapomenu. Ještě si to můžu napsat na svoji super zeď. Jedna z nejlepších věcí, kterou jsem tady udělal. Vezmu si cedulku, napíšu tady XP farma. A vy se mějte krásně, pokud chcete něco napsat, tak napište to do komentářů. Většinou tam jsou fakticky hezké komentáře, teďkom, wow, vždycky mi to dodá takovou tu super náladu natočení. A jinak dejte like, pokud se vám díl líbil, pokud se nelíbil, tak dejte dislike, v poslední době se poměrně rozmohli. Nevím, čím to je, ale je to smutné, ale je to tak. Mějte se krásně, já ještě rychle skočím do slime farmy, možná tam něco bude, ale asi ne.
počkat. Je tady něco? Nic tady není. Dobrá, tak já tady ještě chvilku polávkuju, doufám, že tady něco naspawnuje, doufám, že budu mít dva slimeboly. Nic neslyším. Pořádné. Vy se mějte krásně, užijte si života, pařte Minecraft a ahoj!